Takže nazdar, ahoj, máme dneska sobotu, jdeme se nejdřív podívat do lesa, jen tak vás vyvenčit do lesa, abyste věděli, kafe mám, takže může krásný start tohoto vlogu. A nás ještě dneska přinese, to je těžko říct. No a můžete si všimnout kasárna, která byla dlouhá léta zavřená, teďka jsou zase asi 2 roky, 3 roky je to. No ano, je to kouzelný. Všichni vojáci se vrací do města. Budou chodit po hospodách. Nasrát. Mají bránit tu, ale ne chlastat po hospodách. No. Takže. Jdeme tady po té lepší cestě. No, ona tady jako jiná nebyla, ale byla užší. Nevím proč. Neptejte se mě, krásně nám prší. Takže je to paráda. Koukneme se bočkem po houbách, zkusíme to. Jak se přihlásím. Takže zatím. Takže už jsme skoro jakoby v lese, jako před tankodromem. No. Občas nahlídnu do lesa, ale zatím vidím jenom samý prašivky a nejedlé houby. Nebo houby, které jste jí jednou. No. Já mám vždycky smolíka, na mě by museli houkat a pískat a to oni neřeknou. Ale nepísknou si. No. Tak pokračujeme dál. No, tak takové jenom asi 4-5 houb jsem našel. A my by fakt museli houkat a křičet. Jinak abych to dovysvětlil, já to sbírám tak sportovně. Takže jako, jak říkám, že by na mě museli mávat a houkat. A když vidím klobouk nějaký, jak si jdu podívat, ale že by mě to nějak jako extra naplňoval, se říct nedá. Jenom blázen si vezme do lesa kameru, jako jsem například já. No a jako vidíte, že tady úřadujou prasátka hlavně. No nic, takže jsem to tak jako dovysvětlil. Pochopitelně půjdu ještě někudy tudy tam. No, ještě tak něco najdu ještě, no. No, tak jsem potkal paní, ta chtěla pouze masáky. Vím na masáky, by je chtěla. Jsou i vybíravý houbaři, no, houbařky. A co, no, tak. To přinesu domů, no, ještě se koukneme tady, ale tady po tady tom. No, no. Nic, no. Tak. Se uvidíme třeba v další části videa. Takže máme sobotu po obědě. Druhá část vlogu je tady. Takže vidíte, jsme v autě. Takže razíme na výlet. A vy s náma. Tak na místě. 3, 2, 1. Takže jsme už na místě. Jsou tady ty věžičky. Jmenuje se to Poláky. Tady zámek hrad. Nebo zámek. Zámek. Prej zámek. Takže jdeme na to. No, takže tady to máme takové. Je to slavnostní otevření zámku Poláky. Já čekám na prohlídku. No, koukneme se. A to vypadá zvenku. No, máme si to potom zevnitř. 38.
kdy ho vlastnil Adolf Kolman. Ten ho koupil v roce 1934 od rodiny Hrbáčkových Hračov. Jste na to rozpížat. Knihovna Rudolfu Tačovskému a zároveň jako přijímací salonek, kde jednal se svými obchodními partnery. Je to zařízeno zhruba v tom duchu, jakém to bylo za jejich užívání. Pozor. Pozor schod. Právě. No, v rekonstrukci. Konec konců, jako klobouk dolů, co se tady zachovalo i po 36 letech, co si tady dělalo, co chtělo. To chce klobouk dolů. Tak, nyní se přesuneme přes... A vidíte, jak to by tady vypadá. Nejstarší byl syn Rudolf, pak byl syn Otto a nejmladší byla dcera Marie. Rudolf a Otto odcházejí na studia na reálné gymnázium do Karlových Varů. Komorné, tento pokoj byl zvolen záměrně, tak aby obsloužil jak Marušku v pokoji, tak i její rodiče. Ložnice. Zimy jsou zde to. Tak to byla prohlídka zámku Poláky. Mají tedy fest práce jak na kostele, jak by se dalo říct. Měl jsem vám tam nějaký šmuky, tňuky, no a my pokračujeme dál. Takže u přejezdu jsme a jestli něco pojede, to vůbec nevím. Jdeme se krátce podívat. Bohužel je sobota a Mircek to nevymyslel. Já nevím žádný návěstí bylo nic, že by něco jelo. Nevidím nic, žádný návěstí bylo. Kdyby v sobotu a v neděli nejeli vlaky nákladní do elektrárny. Můžeme se aspoň prohlídnout tady ty výstražníky s klasickýma závorama. Tak to jsem vám měl původně natočit na kameru a dát na železniční přejezdy. Máte to ve vlogu. Takže už máme neděli. Včera to bylo super. Dneska se jdeme jen tak projít. Ukončit tady ten vlog. Jenom krátkýma pohledama. Kouknout se na stavbu. A možná něco navíc. Stále tady máme kivadlovku. Jak jinak, než nešťastnou pro všechny. No, ale my jdeme dál. No, tak už jdeme. Jdeme potom rekonstruované části. Koukám, že za x dní jsme docela hejbli. Můžeme se je podívat takhle. A už je asfalt. A mať. No, už je to krásný, už se tady jsou chodníky, které tady nikdy nebyly. No,
Je to fanfárový. Takže já proto tady tu vlog je to všechno. A se vám ukázat, jak pochodili na té stavbě na Francouzích. A jak klasika, uděláme žebrání a jak odběr, koment. A to můžu říkat tisíckrát, takže žádný komentář se neobjeví. Nevím. Takže toto je to vše. A zase někdy u vlogu či železničního přejezdu. Ahoj.